Okay, zde bude opakovat start. Pozor na to, po druhý by se to nemuselo vyplatit. A Tolany jsou na dráze, útočí Nikola na koši, Pavla již pomalinku nabírá, Vlasta čeká na vodu do stroje, Bára je na své místě, Tereza na rozhodnutí taktéž, Tola, Lenka, Tata čekají na vodu, takže tam bude se svojí zatáte, prvé se vidí, zatáte na hodu.